Peggy 18. Držte si kouličky, jedeme z kopce! Ježiši Kriste, je tady mrtvo! Zavolejte policii! Já to prdele! 3, 2, 1. Čusák, hnusák, dámy a pánové! Je tady Peťan Games. A dneska vás vítám u hry Happy kolečka. Šťastné kolečka, jak byly šťastné Vánoce, Happy Christmas, tak jsou dneska šťastné i ty kolečka. Dámy a pánové, tohle mi doporučovalo několik lidí, několik uživatelů, několik subscriberů, několik uživatelů mě doporučovalo, aby jsem to zkusil nahrát. Že by to prej byla velká legrace s Petříkem. No jo, tak to bude velká legrace, protože já to zkusím, dámy a páni. Poprvé teda to hraju teďka poprvé, protože jsem to ještě nikdy v životě nehrál. Nevím ani, o co tady nějak přesně jde, myslím, že máte projedeme nějakou pojebanou trať do finishu a potom budete win. No jo. Tak jdeme na to. Mám tady jenom demo, hraju to přes internet, doufám, že to vidíš, kurva, ten obraz funguje dobře. Takže, co si dáme? Zkusíme Happy Green Hills, hned první kolo. Co to je zač? Ježišmarja, to je nějaký... Starý čurák. Starý bezdomovec, za jako starého bezdomovce mám jet? Co to je, nějaká mina tady? Dobře ti dala ta stará mina, ty kokot. Jedem, dětku, drž se! Říkám, drž se! Debile! O, to je nějaké nitro tady, mezerňajzem. No, jsem takový mezerník, já jsem takový mizera. Mizerný mezerník. Ojejej, dětku! Říč to pořádně, nebo tě vrátím zpátky do domu s pečovatelskou službou, ty zmrde. Dětku! To ani dědek, to je nějaký bezdomovec, ty vole, ježišmarja, teď si mohl jsem zlomit zápěstí, teda zápěstí. To je! Vás! Upadlo ti koleno, ty hňupe! Jedem! Co to je tady toto? Aha, tak toto funguje. Jeď! Kurva teda. To jsou šťastné kolečka toto, dětku. Je to možné toto? Oj, my legs! Co máš, vole, na sobě legíny nebo co? Boli u tě legíny? Jedem! O, kurva. Postav se, dětku. O, Ježišmarja Kristus Nazarecký, co se to stalo? Oh! Musím jako nepohnání pán Bůh. Tak zkusíme jiné kolo, dámy a páni, jiné kolo zkusíme. To jsou šťastné kolečka, docela parádní hra, bych pravdu povedal. Exitu menu. Speed Bridge. Oh! Takové děcko tam máme, ten náš synáček, nebo co to je. Tata se synem jede. Tak jedem. Kurva, synku, drž se! Jedeme z kopce, fuck! Synku! Synku, drž si ty kouličky! To bolí, to je mama bolístku. Kurva teda. Ještě jednu. Synku. Pojďme. Jedem! Synku, nemavej týma rukama, drž se pořádně, ty debile! Jedem! Pojď! No, pojď! To zvládnem! Jedem! Tome! Zastav, přejel si to! Jednu ruku, to je jiný skill! Jedem! Ještě jednu! Šlapej nebo něco, ty hňupe! Kurva! Synku, drž hubu! Dostaneš trestando, že jsi to posral, nedržel se pořádně, vole. Jsem ti říkal, třikrát jsem ti říkal před tu jízdu, abych se držel sedátka. On se nedrží. Ojej! Nevadí. Restart! To zvládnem.
Pojď. Synku! A! Odral jsem si bradu. Skoč, skoč, pojď, pojď, pojď. O, synku, kam jdeš? Počkej. Synek nám uletěl. No ježišmarja, kurva, fix. Do prdele. Repete. To se mě baví, dámy a paní, to se mě baví. Pojď. Synku. Synku, synku, synku. Drž se, vole. Drž se. Dojedeme. Neboj se, šťastně dojedeme. Jak Titanic asi dojedeme, vole. Jdu po to, co to jde. Jedu jak nejlíbumím. Sorry, ale prostě tohle kolo není závodní bourák. Pojď, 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 pojď. Pojď, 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 pojď. Kurva. No, jo, kam to vede toto, co to je? O, o, synku. Ty debile. Au, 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 to bolí. To bolí, to bolí, dámy a páni, to bolí toto. Synku, ty šoure. Nechce to jet. Nechce. A tady je tempo vlastně. Musíme tam ještě najít, ještě jednu! Pojď, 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 pojď! Dupej! Oh, joj, oj, joj. Backflip, bez helmy, bunny hopu, nezájem. Normálně, natvrdo. Dobré skoky, vole, já jsem jiná laňka. Na to seru, dámy a páni. Exit to my menu, zkusíme, co tady je, BMX Park. To vypadá zajímavě. Oh! Synku! Ty jsi ožrali jak hajzl, vole, drž se to sedátka, jinak dom nedojedem dneska, vole. Pojď, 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 pojď! Co to je za toto, kurva? Jeď, ježiši! Kurva! No, jej! Drž se, synku! O, oh, disaster, disaster! O, oh, fuck! To jsem nechtěl. Tu. Repetko. Dropuj, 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 dup, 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 je to tam, je to tam. Synku. Pojď, pojď. Ne. Dup. Prdele. Shit. Jeď, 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 jeď. Dupej. No. Kurva! Do psích vajec, jeď! Jeď, ježišmarjo! Jeď, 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 jeď! Synku, ty mě dneska sereš, vole. Drž aspoň toho zasraného sedátka, nebo já trefí šlak! No, jedem. Musíš přeskočit, ne, nejsi takový kretén. No, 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 jedem. Synku, přestaně srát. A už to dupe, už to dupe. Nitro. Pojď, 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 synku. Jedeme. Pojď, pojď, pojď. Kam jedem, kam to dopadá, kam to jede, pojď, pojď, yes! Viktor kožený, Viktory! No mě páni, my jsme to zvládli. Synek nám sice trošku skapal, ale je to doma! Synek je dobře na šráky, vole. No nic, dámy a páni, tohle je konečná vystupovat, doufám, že se ti to líbilo, jestli se ti nelíbilo, tak si lízni kulky třeba, vole, nebo já nevím, co máš za zálibu. Já se s tebou loučím, toto ještě olajkuju, že na 5 hvězd, vole, ty jen tam také třeba dej lajčík, subík, já se s tebou loučím a čusák, nusák, vole, čusák, čusák, zdar, zdar, zdar.